Symboly mrtvé tělo bylo příbytkem duše, takže bez duše. Modré jako hluboké modré, 4 duše, jako 4 různé končetiny. Ať se brány Silent Hill otevřou. Jak chce posvátný obětí stav. Entita se vrátila zpět. Entita vrzená z chaosu. Tak ten gráz zase žije? Nebo odlítává před smrti. Sakra, to snad není pravda. Jestli se entita vrátí, zničí vše. Rychle musíme jednat, nebo tuhle lidí přijde o život.